excité. T'as quel âge? Tak mi řekni, Jendo, co jeden dělat. Jdeme vyměňovat auto baterku, protože jsme museli auto v posledním týdnu asi třikrát nahazovat. Kolikrát jsi měnil na autě baterku? Já? Jednou. Kolikrát ty? Pětkrát. Raz, dva, tři. Dveře si zavři od auta. Tam neutíká teplo, že? A otevři kapotu, že jo? Petře, já jdu na to. Ah! Já jakožto majitel několika drahých vozů už jsem měnil baterky v mnoha autech. Většinou to byly teda autíčka na ovládání, ale značky to byly luxusní, o tom žádná. Takže na co teďka koukáme? Tohle je auto. Tohle vrčí a skáče a kvůli tomu jedem. A nás zajímá to, co by skákat nemělo. Pojďte! Sere, tady hovno. Nevyšlapni to. Oni to zabalili takhle. A kámo, ten kurýr z toho byl úplně hotový a řekl, já se omlouvám, ale ono je to urvané, protože to zabalili jako kreténi. Místo toho, aby to dali do vypolstrovaný vyměkčený krabice, do nějaký královský bavlnky, tak mi to zabalili do hoven. Perfektní nová baterie Excite. Já rozmrdám. Jak se šroubou baterie? Je to poměrně jednoduchý. Je super to, že naštěstí bývalý majitel Honzy několikrát tady to auto boural a tam šroubek, který byl těžký od šrouba, už tam ani není. Fakt ne? Ne. To je bomba. To je dobrý. To ještě, že je tohle bouraný. Tak já jdu pro svůj sadu. Sadu hodinovýho manžela. To je sada tvýho manžela. Vypadám na bouchaně. Přátelé, tady teďka máme moji sadu. Ta je od tebe. To je sada tvýho manžela. Ta je od tebe. Ty bláho. Ty brďočlo brdo, to je dobrý. Neuvěřitelný, viď? Ne, jenom tohle? Takhle. No jasně, ten terminál. Jo, tak to je... Ty vole. Kámo, vypadám jako člověk, co se herbe v autě. Ne, ale tak to je snad common logic, ne? Honzo, sundej z toho tu věc, nerozbíjej mi ty šroubovák. Vzal si VDčko? Nevzal jsem VDčko, VDčko. Ty pí. Kámo, to... nemůže mě to třeba zabít? Může no. A hlavně nepropojí nikdy negativní a pozitivní spolu, jo. To by byl velký pruser. Jako na té baterce, myslím. To by jenom začalo hořet, pravděpodobně. Ty vole, protože ty máš zase spojený ten negativní, sundej ho. Honzo, ty vole, dej ho úplně do hajzlu. Ježíš Maria. No? No? Chci doříct, to jsem nemohl, protože jsi mě přerušil. No? Kamu, když je to rozbitý, tak... Víš co, já ti prostě nebudu pomáhat, já budu jen natáčet. Dělej si s tím, co chceš, to je tvoje auto. Hlavně nepůjde už nikdy vytáhnout. Jsme jak Chris Fix. Hey guys, Chris Fix here. Myslíš, že tam je kontakt? Už jede policie, čer. Kama se omlouvá. Ne. Ne. Zakab... ne. Co, kámo, ne. Se jdu ochránit před tím výbojem. A vlastně mechanici vždycky dělají tohle, protože to je taky chrání. Neptejte se mi, proč tam v autě. Jak si myslíte, že jsem žil poslední půl roku? Z čeho asi? Z té vaší posraní školy, ne? Proč vlastně jezdíte tím taxíkem? Jak mám asi uživit rodinu? Z té vaší posraní školy, ne? Super, za to bude paní, taky můžeš pozdravit. Dobrý den, tak mám to zkusit? Dokázal jsem to a úplně bez tvý pomoci, pojď. Úplně sám, kámo. Vždycky odjedu, protože vole, kameraman vole, drčí jak vole, zasraný auto jede do hajzlu. Protože tam kdyby můžu jako sednout, nebo ještě chceš jet dál, že by to ještě hezčí záběr. Počkej, ty to ještě točíš? Teď jo, no. Ty vrtko. Jo, Terko, vydrž, já jdu kolem sex shopu, my točíme video. Je! Policajti a hned za nima Erotic City! No, jak vidíš, Terko, pořád v práci. Jsem kvůli tobě naboural. Ty běž do prd... Nepřijíždě, děti. Jsou potenciálně... Erotic City! Zase! Další Erotic City! Ty nosíš kamu po kapse Mozart Kugan, jsi prase. Metr. Půl. Stoj! Honzo, neklekej se na to, je na tom sklo. Ano, Honzo.
A jo? Honzo, už to si děláš křivě. Ty to děláš Honzo. Ty jsi to úplně zničil. Ty jsi to úplně rozbil pod tím, vidíš to? Vidím no, jak jsi to rozmrt. Hm. Tak to je tohle, ne? Určitě ne. Nejdřív si ho si odmastit ksi. Mamince zvedejte vždycky telefony, já jsem ale teďka v práci. Vypli mě. Děláme si jimickou.